Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud přivolává Mikuláše Havlíka. Ježišmarja! Dobrý den, pane svědku. Dobrý. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Pohoda. Dobrý. Zmrdi! Já vás žádám naposledy, abyste zmírnil svůj slovník. Dřív to nešlo? Pohoda. Oznámuji vám, že vám uděluji pořádkovou pokutu a to rovnou ve výši 10 000 korun. Cože? Kurva! Já vám sděluji, že mám další možnost a toto soudní jednání odročím. Dobrý.